someone. I'm gonna go around to find another like you love, you love. I'm gonna go around the world just looking for someone. I'm gonna go around to find another like you love, you love. I'm gonna take with me just everything I will need. I'm taking back few drinks, some food, a thought of you love, you love. On my way, sure I'll find you there, and the wind will take me to you. On my way, I will find my happiness, and together we'll look for what could be next. The drink can be helpful if it's a dreadful song. I'm gonna go around the world just looking for someone. I'm gonna go around to find another like you love, you love. There's only one thing that I'm very sorry to leave here, but doesn't matter, better not to speak about you love, you love. On my way, sure I'll find you there, and the wind will take me to you. On my way, I will find my happiness, and together we'll look for what could be next. The drink can be helpful if it's a dreadful song. I'm gonna go around the world just looking for someone. I'm gonna go around to find another like you love, you love. I'm gonna take with me just everything I will need. I'm sleeping back to drink some food. Koukni. Výborně. Takže jsme je ztratili. Řekl bych spíš, že ztratili oni nás. No jo. Už se nemůžu dočkat. Rozdělíme se tady. Zblázno se tady, ne. Pojď za mnou. Stůj, tady už jsme v bezpečí. Tak dobře. Vyndej ho. Na posaď se. To si celý. Ty zase zdržuješ. Vstávej. Pomoz mi nahoru. Vydrž chvíli. Co máš, Matouši, radši? Stejinko nebo prsíčka? Tak tedy na půl, ať je to spravedlivý. Nech si ho celý. Gumový kuře. Mohlo mě to napadnout hned. Všecko musíš zvorat. Taky se můžu někdy splíst, ne? Pleteš se pokaždý. Jaký pak někdy? Máš pravdu. Vždycky všechno spletu. Obchod byl plný opravdických kuřat a ty ukradneš zrovna gumový. Máme vůbec ještě něco? Něco, jo. Ukáž. No, prosím. No, ale nechtěl bych o to přijít. Jsou to rodinný památky, rád bych si je nechal. To nás nevytrhne. Uvidíme, co mám já. To jsou přeci naše řidičáky na nákladě. Ty jsou nám na nic. Ne, já mám nápad. Tohle je naše poslední záchrana. Co ty na to? Jestli chceš kvůli kousku žvance začít pracovat, tak se mnou nepočítej, nazdar. Přece, říkal jsem snad něco o tom, že bych měl chuť pracovat. Jen pojď dovnitř. No, pojď. Nemáš oheň? Nechtěl bys koupit řidičák? No, dobře. Neměl byste zájem? Nemá někdo zájem o řidičák, trojku? Co prodáváš? Řidičák. No. Úplně nový, blok je čistý, neštipnutý. Já mám tak. No, tak co se dá dělat? Nechcete řidičák? Lek toho a pojď sem.
To radši s ním to gumový kuře, než bych měl žrát. Ty blafy, co nám budou vařit ve vězení, pojď odsud. Nebuď netrpělivý. Chtěl bys koupit řidičák? Cože? No povídám, jestli nechceš koupit řidičák na nákladák. Já mám jenom 3 kolků. Tak. Moc ti to nevyšlo. Hej, vy dva, pojďte sem. No, pojďte. My dva? Měl bych pro vás práci, která se dá sfouknout za 2 dny. Chcete na nás, aby jsme pracovali? To jste teda na špatný adrese. Nedávno jsme to zkoušeli a potřebovali jsme 6 měsíců, než jsme se vzpamatovali. No, když slyšíme slovo práce, připadají nás žaludeční křeče a hned si nám chce z toho zvracet. Zajímavé. Neměli jsme sem vůbec chodit. Prosím, tady je záloha. A mně se dělá špatně. Dalších 200 000 až po návratu, souhlasíte? Souhlasíme samozřejmě. Dokumenty. Hned. Kam jdeš, neblázni, tohle není policie. Omluvte ho, je roztržitý. Neví, co dělá. Prosím, tady jsou naše řidičské průkazy, bez jediného přestupku, prosím, bloky máme úplně čistý. Kamion je už naložený, stojí na Via Boscheto 38. Jasný? Jasné. Vždyť jsem vám ještě nic nevysvětlil. No právě. Náklad odvezete do Marseille a tam ho předáte. Do Marseille, to je status. Já jsem v Marseille narodil, strávil jsem tam nejkrásnější chvíle svého života. Tím lépe. Nemusím vám aspoň vysvětlovat cestu, když se tam vyznáte. Tak tedy náklad je třeba dopravit do Marseille na Rue Bazar 29. Tam ho složíte, necháte tam kamion a prvním vlakem se vrátíte zpátky. Souhlasíte? Souhlasím. Dobrá, tak to opakujte. Souhlasíme. Ne, opakujte instrukce, které jsem vám dal. Dovezeme náklad do Marseille. Správně, buďte klidní, všechno je regulérní. Jedná se o sprejové bombičky s prostředkem proti hmyzu. Ale upozorňuji vás, žádné nárazy, jinak můžou explodovat. Jasné? Jasné. Znáš vůbec tenhle typ vozu? Jasně, je to Fiat 691. 4 nápravy, 220 koní, 8 rychlostí normálních, k tomu 4 redukce, nádrž na 320 litrů, elastická kabina. Jo, a taky to má volant. Takže se v něm vyznáš. Ne. Ale to ani trochu nevadí. Nejlepší bude přejít k praxi. Co to dělá? Přesedni si, nemele. No co, proklouzla mi asi spojka. Absolvoval jsem jenom teorii, z jízdy mě vždycky vyhodili. Co to tu vyvádíte? Jeďte opatrně, tohle je náš poslední vůz. Pozor, sloup, je tu sloup! Já ho vidím. Nemůžete dát něčí pozor, chlapci! Slyšel jsem nějakou ránu, nevíš, co to bylo? No, ale nic, jď dál. Ne, jedna věc mě teda mrzí. A co? Že tu není Mary. No, to je škoda. Mimochodem, proč jsi si ji nevzal? Povídej. Museli jsme to zatím odložit. Mary, jo, Mary. To je, panečku, ženská, jemná, romantická, takový ženský mě přivádí k šílenství. Co pak teď asi dělá? Šlape chodník, v životě nic jiného neuměla. To je pravda, jenže není šlapka jako šlapka. Ona má maturu. Když jsem jí tenkrát požádal o ruku, víš, co mi řekla? Ne, děkuji pěkně, chcípnout hlady dokážu i sama. Počkej, už jsem ti vyprávěl, jak je kytra. Vyprávěl. Prostě jednou v noci, Ale zrovna, jo, když mi jsme to byli vykládal nejlepší. stokrát, prosím tě, znám to tak, jako kdybych tam spal s váma, dej si pohov. Černá kočka, to je Zapomínáš smůla. na to, že vezeme náklad. Převěhla nám přes cestu. Sedni si bude lepší, když budu řídit já, nejsem pověrčivý. Hele, kolegové, mají stejné reklamy jako my? Musí to být ale bohatá firma. Předjeďte. Máš pravdu, taky asi vezou stříkačky proti vším. Pozdrav je. Hej, čau. Čau! Čau. Přidej trochu, šlápni na to. Hele, sprej, bombičky. Nerozumím ti. Řekni mu to.
Bombičky proti hmyzu! Jak se s tím stříká? My je taky vezem! Co to blábolíš? Vůbec ti nerozumím. Hele, tak jedete do Francie, to máme stejnou cestu. Poslyšte, Musíš řvát, jinak tě neuslyším. mohli bychom jet spolu až do Marseje. Neslyším sice ani slovo, ale dej si pozor. Těm tvým pořád posudkům melou. rozumím. Ne, tak jsem to vůbec nemyslel. Cože? Říkám ti, že jsem tím nic nemyslel, seš hluchej. Já, že jsem teplej? Co si to dovoluješ, ty klacku? Řekl mi, že jsem teplouš. Podívej se na ně, na cucáky. Zavři na chvíli zoba. Jen zastav a já vás oba vytáhám za uši, abyste lepší slyšeli. Já nacpu do láhve od 2 kurek srabe. Abych ti jednu neubalil rovnou mezi panohy. Já tě zabiju. Zabiju tě, ty hajzle. Pust mě na ně. Tak neplásni. Máš peka Štěstí štěstí. máš ty blbčerem pupkatej. Just looking for someone. Jsi paroha, Ať na ty tvoje ubojí řečičky kašlu. Neuděláš ti do kabiny. Nejvíc po každý zve ten, kdo už je sám paroháč. No ty mě budeš tak dlouho provokovat, že tam to vyháže vezu a rošlapu si ten ty poteklej nebláznej. Pryč na ně, musíme je vyhodit. Znovu a pořádně. On my way, I will find Správně, ukaž jim, že se jich nebojíme, ať poznají, co jsme zač. Začali si tak do nich. Naber ho, dělej. Teď vám něco předvedu. Nedělal jsi už náhodou do kalhot? Až po tobě, hovňousku, dělej, přidej. go around the world just looking for someone. I'm gonna go around to find a like you. I'm gonna take with me just everything I will need. I'll take me back to drink some food and food on Zblázili jste se! Uhněte z cesty! Dole, co pak takhle se jezdí po silnici? Na měkký mezi to se pane leží. Nikde ani noha, to je pak pohoda. Co to dělaj? Maminko moje! Přeskočilo vám nebo co? Jsi se zbláznili. Hej, co tohle to má znamenat? Uhněte trochu vy zatracený panoháči! Olenko, Maria, jděte už někam, co pak jste slepí? Vy z toho uděláte konzervu! Budu si na vás na oba stěžovat! Jen počkejte! Pozor, křižovatka! Počkejte, nedržím se volantu! A jsou pryč. Škoda, že tu není s námi, aspoň by nás trochu pobavila. O kom to mluvíš? Ty oči, ta ústa, hladký stehna, A, útlý tvrdý prsa. boky. A jak to, pane, A je za námi. Kdo? Mary? Ne, jak jsi na to přišel, auťák policajtů. Přidej, Šimone, zmizíme jim, šlápni na to. Nemá to cenu vůbec, tak nás dohánějí, vidíš? Mně je to jasný, honí nás kvůli tomu kuřeti. Ale s tím já nemám nic společného, je to tvoje věc. Poslyš, Matouši, kolik můžu vyfasovat za jedno gumový kuře? No, přijde na to. Ale vždycky je lepší se přiznat. Řekni jim, že jsi neměl ani floka, že jsi 2 dny nejet a že jsi hlady a žízní umíral. Co pak někdo, když má žízeň, krade kuře? Koukni. Jedou dál, jedou dál. Ale že jsi měl nádáno, co? Nemáš naděláno v kalhotech? Zavřu! Měl jsem trochu strach.
Ty snad ne? A ještě se moc neraduj. Můžou nás taky zastavit na hranici. Nechápu, proč by nás měli stavět. Jsme přece poctiví pracující. Opilí nejsme a náklad je podle předpisů. No tak co? No tak ať si nás prolídnou, co se může stát. Co je? Bonjour, monsieur. Všechno je regulér, papíry má v pořádku, já taky. Bonjour. Bonjour. Můžete si klidně udělat kontrole, prosím, pojďte za mnou. Prosím. Prosím. Všechno je normál, vezeme náklad přípravku proti vším a blechám. Tady je to namalovaný. Staráme se o dezinfekci de la France. Když budete chtít, dáme vám jednu provadám. Šimone, otevři to, hoď sebou, no. Nahoru, monsieur, tady je naše zboží, můžete začít. Proč nic neříkáte? Rozumíte vůbec francouzsky? Monsieur, promiňte, nechceme zdržovat. Račte vstoupit, prosím. Podej ruku panu kapitánovi, no tak. Dělej, no pomůžu vám tak. Tak a ještě já. Hned to bude. Tak a je to. No, můžeme začít, jenom se podívejte. Extraordinár zboží, pane majore. Prosím. Jestli budete chtít, to můžeme otevřít kteroukoliv bednu. Přesvědčíte se, že všechny do jedné obsahují přípravky proti hmyzu, přesně takový, jaký máme namalovaný na plachtě. V Itálii jde tenhle přípravek úplně na dračku. V normálním obchodě ho nedostanete, musíte mít známosti. Lidi se o něj přímo perou, protože... Hele, komár, teď mi bombičku stačí a komár se odebere na věčnost boží. Padne a do 2 vteřin je po něm. Tak tohle je konec. Já ho... Co je to? Co? Tohle to já nevím. Paninka, která čůrá. Asi mi vypadla. Jestli chcete, můžete si ji nechat, pane plukovníku. Tak to je ten váš sprej? Jo, vozím to voňavku. Voňavku? Tak vás navodíme. Nechce toho, no. Vás Itali taky už je jenom na legráci. Au revoir, generále. Kontrolní bod 1, právě přijeli přes hranici. Bang! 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 Líbí se těšil od řidiče nákladáku. Odeď mi ne! Policie nás respektuje, prachy se jen sypou! Haló? Nevím co, tak vidět si ho. Jsi tě považoval za Al Capona. Podívej, chceš spáchat sebevraždu nebo co? Počkej, vyřídím to, nech to na mě. Bang, bang, bang. Bang. Kdo jsou ty impotentej se svým tátou, se svojí mámou, se svojí ségrou, s tím volem, který ti vystál řidičák? Je to našinec, asi mě zná, protože říkal něco o mý mámě, o mým tátovi a dokonce ví, že mám i ségru. Jak je ale ten svět malinký, co? Bang, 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 bang. Bang, bang, bang. Koukej, začíná ztrácet vejšku. No bravo, to byla trefa. Jasně, poručík Legend 4. protiletecká baterie hází, celá peruť sestřelená. Kontrolní bod 2, pokračují podle plánu. Všechno v pořádku. Už se mi z těch zatáček začíná motat hlava. Peníze nebo život? Nemám teď na vtipy náladu. Pomalu se otoč a dej ruce na hlavu. No tak. Naval jsem prachy. Tak dělej.
Stačí jeden chybný pohyb a zabiju tě. Proč brečíš? Vždyť jsem si dělal graci. No, tady máš tu pistoli. Já vím, že jsi jenom žertoval. Vrať mi moje prachy. Ale... Ty seš puntičkář. Chytej. Stůj, bledá tvář, Vzdávám se. Vstáváš se? Jo. Ještě nemáš proč. Konečně jsem tě dostal. Pátral jsem po tobě po celé Minnesotě. Teď budeš synem smrti. To neplatí, já nejsem Hola. ozbrojený. S bohem, Ringo, s duše mě to mrzí, byli jsme kdysi přátelé. A vy jste... No teď by to všem chtělo koně. Kam běžíš? Stůj nebo střelím. Měl jsem strach, že jsem se do tebe strefil. Jo? Spíš si měl strach z toho, že budeš sám měnit gumy. Právě přijeli kolem. Vraťte se na základnu. Od této chvíle je přebírám já. Nasedejte a jedem. Už půl hodiny za náma jede nějaký auták a nemá odvahu nás předjet. Všimnul jsem si, ale nedělá to, že by měl strach. Tohle je civilizovaný národ. To víš, my Francouzi. Říkal jsem ti už, že jsem se vlastně narodil v Marseille? Jo, to už jsi mi říkal aspoň milionkrát. Ty o ničem jiným totiž vůbec nemluvíš. To je strašný. Tak jedem. Jen račte, můžete klidně předjet. Jen žádný komplimenty, páni Francouzi. Prosím. Vidíš to? To je úplně jiná civilizovanost. Kdyby jsme to u nás vyprávěli, nebudou nám věřit. A proč ne? Dovedeš si představit Titala, který by než někoho předjede, čekal na jeho vyzvání. Kde pak? Pamatujte si, že šéf chce mít náklad toho kamionu za každou cenu. Natáhnout punčochy? Za chvíli jsou tady. Podívej, po rovině jedeš docela dobře. To bych prosil, a teď bacha. Ne, je tu zatáčka. Jste připraveni? Připraven. Toč, Šimone, toč! Vy to točí. Pozor! Drž se, Matouši! Drž! Co dělali ty lidi uprostřed silnice? To je ta tvoje civilizovaná výchova, tady to máš. Postavíš se klidně doprostřed, jako by nic. Asi to byli Italiáni. Rychle do vozu! Hned, šéfe! Pojďte sebou, blbci! Musíme dohonit! Za nima! Něco se stalo, šéfe? Nic. Jen jsem si amputoval malíček. Jedem! Jedem! Tady je poštář, jestli si chceš zdřímnout. Já budu řídit za tebe. Jo, to zrovna. Podle předpisu se za jízdy nesmí přelejzat. Radši zastavím a pak si přesedneme. Tak dělej, stojíme uprostřed silnice. Místa je tu přece dost. Hlavně nekecej a hoď sebou. Pozor! Pozor! Brzdi, ty pitomče, brzdi! Nemůžu to zastavit, šéfe! A to vidím!
Já vystoupím. Ty, neslyšel jsi ránu? No, jak se mi to zdálo. Nebehlo, já tě jen počkej, tu máš. Nechte mě, šéfe, nechte mě, já jsem brzdil. Zase nám pláchli za nima. Vždyť ty šlapeš pořád na brzdu, Praštil jsem se do nosu, šéfe. Nejde to, šéfe. Tak co je? Zapadli jsme. No, to mě nezajímá, šlápni na to. No, no. Přidej víc. Už to jede. Ještě jednou. Já co můžu, snažím se, ale nejde to. Ale vypadněte a tlačte. Vás zatlačíme, pojďte. Vypadněte se. Šéfe, vy nám ukazujte. Tak hejvejte se. Co je s váma? Tlačte. Pořádně. Dělejte. Běžte tlačit dozadu. Tak co je? Opřete se pořádně, blbci. Dělejte. No, vidíte, že to jde kdysi. A se tě jede. Na co čekáš? Dělej! Předjeď ho! Dělám, co můžu. Pravo se nepředjíždí, ty blázny. Uhni, pitomče! Kdyby nás viděl frufru, byl by na nás pyšnej. Si nás už neuvidí. Teď se mě pustí před sebe. Uhni! jeho chyba. A znova pořádně. Tamhle jsou. Teď už nám nesmějí zmizet. Hele, ještě to stihneme na oranžovou. Ale teď už je tam červená. A co má být, projeď? Co děláš, blbče? Co pak se jezdí na červenou? Teď jste mi to řekl sám. Hej! Nenechávejte nás tady! Halo, šéfe! Šéfe, počkejte na nás! Už mě píchá v boku. Tak šéfe, co teď? Co budeme dělat? Slyšíte, šéfe? Drž hubu a sedni si. Poslouchej si, budem. Co je? Až se vrátíme z Francie, mohli bychom spolu zase někdy vyjet, co? Uvidíme. Nevidíš stopku? Nemůžeš trochu přidat? Sakra té smradu. No tak šlápni na to. Jestli nám zase ujedou, tak to všichni pěkně slíznem. Neujedou, šéfe, držím jen trochu odstup, aby se jim to nezdálo podezřelý. Nezdálo podezřelý. Uvědomte si, že jsou to dva blbečkové, kteří se nám nemůžou nikdy vyrovnat. Ty bedny zbraní. Co vezou? Dostaneme. Musíme se jich zmocnit za jakoukoliv cenu. Jinak by se frufru asi zlobil. No tak dupni na to, na tenhle pedál. Au, jaký pak pedál, šéfe, to byla moje noha. Dej mi fuk, nemáš ji tam strkat. Svítí červená kontrolka, co to může být? V nádrži není benzín. Vzadu je kanistr. Zadek jsme před chvílí ztratili, šéfe. Nevadí, kupředu. To je divný. Co? No, že jsme tady za celou dobu ještě neviděli jediný vák. No a? Tamhle jsou.
Vidíš je u toho přejezdu? Přidej, ať už to ti dva mají za sebou. Co teď budeme dělat, šéfe? Potvora chcíplo to, nestartuje. Tak my zatlačíme, Tak, řiď. dobře, zkuste to. No pořád nic, nejde to, šéfe. Tlač on, nefláčej, Baboš, se klíče. zatlačím. Ale já řídím. To děláme, co můžeme, ani se to nehne. Musíme se odtud přece dostat. Mašinka. Je. Za tuhle akci vyručíš hlavu. Spolehněte se, fru. Tamhle jedou. Musíme je dohonit. Pěšky? Pověř. A za nima. Za nima. Rychle. Dělej. Nesmíme je ztratit z očí. Schop se trochu. Za nima. Kupředu. Já už nemůžu. Kupředu. Stát. Co provedeme, šéfe? To je moje věc. Ale neplačte, šéfe, to přece není vaše vina. Neberte si to tak. Tu máte půjčiván kapesní. Děkuju. No. Uklidněte se, vy za to nemůžete. Utřete si oči, šéfe. No tak, Co je? to vím já. Nic není ztraceno. Postavte se za mě, všichni. Co to dělá? Stopuje. Pojďte radši stranou. Promiňte, šéfe, nestalo se vám nic? Šéfe, nechápu, proč nezastavil. Musím být rozhodnější. Stát! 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 Pojď za to, sakra. Víš, co ti řeknu? Pracovat jako řidič nákladáku není vůbec namáhavý. A pak má to svý výhody. Jaký výhody? Můžeme přitom i zbohatnout. Při jedné jízdě týdně by to hodilo takový 1 000 000 lir měsíčně, neboli 12 milionů ročně. Vážně? A když se to vezme kolem a kolem, je to zábava. A za pár let bychom pěkně mohli jít do penze. A já bych si pak mohl vzít Mary. Jo, takže bys měl i parohy. No tak ty už mám dávno, kvůli tomu si Mary brát nemusím. To je fakt, proč bych se ženil. Ale v tom se právě mýlíš. Tvůj život se musí změnit. Musíš si založit rodinu. No, poctivou práci už máš a to ostatní bude záležet jenom na tobě. A co děti, na ty si zapomněl. Správně, ty nesmí chybět. A jen se podívej, to je krása. Tamhle jsou. Vy máte oči, šéfe. Musíme je dohonit, jeď. Rozkaz. No. Vracíme se zpátky, otoč to, pitomče. Předjeď ho! Zatáč se nemůžu, šéfe. Povídám, předjeď ho! Vidíte, šéfe? Zdá se, že to budou ostří hoši ti dva. Nebude to sranda vyfouknout jim ten nákladák se zbraněma. Bude to hračka pro malý kluky. Zablokuj jim cestu, rád bych jim řekl pár slovíček. Jasně, šéfe, taky bych s nima rád mluvil. Ty mlč, ty troubo, a leď se volat. Neslyšel si, hleď si Slyšel volantu. jsem, už mlčím a ledím si volantu. Hovada, zatracený. Proč jim nadává? Co pak si to nepochopil, že to udělali schválně? Podívali se ti do ksichtu a teď si z tebe budou dělat legraci, zbabělci. Se mě? Jasně, že z tebe, jenomže zapomněli na to, že jsem tu taky já. Tak je předěť, ukážeme jim konečně, co jsme zač, s náma si nikdo zahrávat nebude. Jeď!
Tak dělej, přidej je těsně za náma. Jsou za náma, no to pak si slepej. Blbej nebo co, vidíš, šéfe, ať přidá. Pořád nedaj pokoj. Já tě tak dostanu. Ty impotent. Impotente, správně. No dělej, jeď. Takhle bych s nima zatočil, no vidíš tu krávu? Co děláš, jsou tady lidi? Neseženem nový auták. Zahákli jsme se. Nefunguje plyn, šéfe. Dělejte jako by nic. Dělej, jako by nic neslyšeli ani neviděli. Řeknu jim to teda ústně. Hej, paroháči, to je ale jízda, co? A nestojí vás to ani kapku benzínu. Klidně vypněte motor a zavěžte se parohama, aspoň taky pojedete rovně. Hele, vidíš, jak se těm 4 blbečkům najednou protáhli ksichty, slyšíte? Tohle máte za vyučenou. Šéfe, tlačí nás pořád před sebou. To je konec. Šéfe. Naopak. Chytli se totiž do pasti. Hned si svýho blbče, radši šlapej na pedály. Rozkaz, šéfe. Plán začíná vycházet. Přidej, musíš to stačit. Utrhnou ti nárazník a ty je necháš ujet a vůbec si neskásne. Já? Snad ho neutrhli jenom mě, utrhli ho přece taky tobě, ne? A ty sedíš za volantem. Já nevyhodím do vzduchu celý náklad kvůli 4 blbým Francouzům. Můžou mi být ukradený. Za to mě ne, jen je hezky no. Teď něco uviděj. Jsou nám slušný za škodu, paroháči. budou divit. Jejich auto, vidíš? Tamhle sedí. Jen počkejte, vy piráti zatracený. Nepřejte si mě, rozbiju vám hubu. Tady ho máš. Tak, pojď sem, ty. No co to vyvádíš si, no zadrž. Promiňte, ctihodný otče. Ach, velmi správně, ovládl si se, pán všechno vidí a jistě ti odpustí. Není to ten, co seděl vpředu? No, není mu zrovna moc podobnej. Ne? Hej, vy tam! Jste paroháči! Slyšel jsi to? A? To platilo tobě. Ne, tobě. No tohle, Sanila. Kdyby měli všechny bobičky vybouchnout, dostaneme. Já ve večer, ty viděl jsi, ten černej na tebe dělal paro? A jsi si jistý, že i tentokrát to platilo mě? No komu jinýmu, já přece parohy nenosím. Jo, tak. Šéfe, já už to nevydržím, já musím. Tak to pust třeba do kalhot, idiote. Zrovna teď, když už je skoro máme. Udržuj pořád stejný odstup. Zpomal trochu. Přidej, ať nám zase neujedou. Šlápni na to. Dělej. Au! Za chvíli vyjedeme do Marseille. Bude těžký držet se v centru za nima. To nech klidně na mě. A jo, vidíš, ty se tu vyznáš. Dej pozor! Vyhni se, to jde pomoct! Jedem dál. Sáhnuli doprava, co ty? Tak zahni taky, musíme za nima. To ne, tady Tady neprojedu. projedeš, neboj se, jeď. Vylezte ven, Chris, jestli máte kuráž. Hej! Halo! Vylezte, vy lumpové! Já vás naučím, jak se chovat za volantem, piráti silní. Stydím se za to, že pocházíte z mýho rodného města Lupové všiví. Tak co je? Udělejte na něho ještě jednou parou, jestli máte odvahu. Proč pořád na mě?
Zkuste je tak jednou dělat na ně. No tak, vylezte ven. Ukažte se, vy sramové. Hej! To jsou blbý fóry. Zmizeli, nikdo tady není. To vidím, nejsem slepý. Bonjour, monsieur. Dobrý den, pane. My tady hledáme lidi, kteří nás, jak bych vám to řekl, my jsme tady, aby jsme... My jsme sem vyjeli, protože vysvětlím mu to k No to bych řekl. Totiž my jedem z Itálie a když jsme přijeli hranice, pořád nás někdo sledoval. Pánové, jste na správné adrese. Tento náklad je určen pro mě. To znamená, že tohle je Rue Bazar 29? Přesně tak. Tak to můžeme konečně vykládat. Zajisté. No jasně, vážně. slyšel jsi to přece. Tak dobrá, jdeme na to. Co přece? Ne. Tak na co čekáte? Do toho. Ale tohle přece není Rue Bazar. A proč by nebyla? Ne, to je Rue Ležraň. Ano, takže neskládáme. Ne. Nashledanou. My jdeme. Co chtějí? Ty stříkačky. Cože? Ty bombičky. Ale Matouši, dáme jim to zboží. Není naše, co je nám do toho. Jsi pro? Jsem. Prosím. Konečně. Co to má znamenat? Já nevím. Proč mi lezou do kapes? Asi chtějí peníze. Cože, moje peníze? Tak to teda ne. Schovej si to. Ruce vzhůru. Poroď tu pistoli. Mám tě provrtat oloje? Vždyť je to voda. Vážně? Co s tím chceš dělat? Uvidíš. Já tě... Počkej chvíli. Moment. Sundám si svetr a uvidíš. To jsem zvědavý, co? Co si odložíš teď? Bolelo to? Ne. Tak znova. Jo. No? Prosím? Ne, vůbec mě nerušíte. Počkejte, zeptám se. Roztrhnu tě jako... Počkej. Černý plstěný klobouk, ano, červená kravata, s punčíky, no to je pro tebe. Díky. Nemá čas. Chtěli nás připravit po prachy. Jako kdyby jim nestačil náklad. Moment. Zapomněl jsem se představit, jsem Frufru. Pobavili jste se dobře, hoši? Že bychom se zrovna nudili. Fajn, teď se trochu pobavím já. Ani no, tohle na mě nezkoušej. A teď hezky
vykládat. Hněte se! Jo! Jo, nechte mě, ne, to bolí, au, jo, do rozkroku, ne, au! Odvážili jste se dotknout frufrua. To vám přijde draho. Zavři okno, je tu průvan. Jo. Poslouchej, nevíš, proč ten člověk tolik řve? Nevím, otevři a zeptej se ho. Cože? Říkám, že nevím, otevři a zeptej se ho. Pravda. Děje se něco? Poslyš, víš co? Jestli mají být všechny jízdy takový, jako byla tadle, tak já jdu do penze hned, seš pro? Jsem. Tak fajn, Ale jedem. ne dřív, než dostaneme těch slíbených 200 000. No, je to. Počkej, A? měli bychom jim tu nechat nějakou památku. Proč jsou tak žhaví obrat nás v oblbý bombičky proti hmyzu? Co já vím, nejspíš zatím bude něco špinavýho. No jo, vidíš. Asi mají vši. Ale ne, tak jsem to nemyslel. Co je prosím tě špinavějšího než Ty veď? to pořád nechápeš, je v tom nějaká levárna, něco jako pašování. To je fakt, asi máš pravdu. No, čím dřív to vyložíme, tím líp. Ale kde je krucita Rue Bazar? Co pak ty ji neznáš? Jseš přece odsud. To víš, že ji znám. Jenže město se mezi tím hodně změnilo. Počkej, musím se trochu zorientovat. Takže tohle je přístav. No to vidím taky. No, mně se totiž zdá, že mořáč sem dřív nesál. No jo, tady to znám velice dobře. Hele, vidíš, lékárna. A zrovna vedle bydlívala jedna moje přítelkyně. Děvka. No, kdo jiný? Hodně se změnil, ale pořád je to ta stará milá Marseille. Město, které inspirovalo naší národní hymnu. Jakou národní hymnu? No, Marseille. Jo tak, Marseillaise. Byla tady odsud, jenže bydlívala na druhé straně města. A co je tohle za most? Jmenuje se Sežimo. Buď zdrav! Koho si to zdravil? Ale jednoho starého kámoše. Jo tak. A řekneš mi konečně, kde je Rue Bazar? Co pořád máš Rue Bazar? To je přece ta ulice, kam máme předat náklad, ne? A jo, počkej. Chvíli, hned si vzpomenu. Jo, a tamhle ten dům, to je berňák. A všimni si té krásné katedrály. Jak se jmenuje? Co? Svatý Šimon. Byl jsem tam křtěnej. A tohle je proslulej restaurant Citeres. To je v Neapoli taky. A mají tam filiálku. Musí to být někde, tady už tam budem. Promiň, Šimone, ale říkal si přece, že se v Marseille narodil. A že znáš město jako svoje vlastní boty. Jo, to jsem říkal, ale město se změnilo. Všechno je tu zpřeházený. Kdybych to byl věděl, vzal jsem si mapu. A kdy jsi vlastně tady odsud odešel? Počkej, asi před 30 lety. To mi bylo 6 měsíců, ale byl jsem ohromně vyspělej. Ohromně vyspělej. Co má být? Jeď a nech si ty připomínky. Na všechno máš 50 odpovědí. Co je na tom divnýho? Zání doprava a jsme tady. Vážně. Ty ale máš pamatováka. Rue Bazar! Hej, přivezli jsme vám ty bombičky, hej! Hej, už jsme tady, tak přece jsme to našli. Povedlo se nám to, vidíš. Tak co je s váma? Pojďte vykládat! Vylezte a pojďte si převzít ten svůj náklad. Haló! Hej! No, viděl jsi to někdy? Měli jsme s tím nákladem tolik nepříjemností. Kde kdo si nám ho snažil ukradnout a teď se jeho praví vlastníci ani neukážou. Pojď dovnitř. No prosím, člověk nasazuje krk a teď tohle. Tek v steku. Podívej. Asi mají poradu, budeme je muset vyrušit. Ale ne, to se přece nedělá. Radši chvíli počkáme a až se domluví, to je přece... Ani nápad. No tak dobře, jak chceš. Já tě zabiju, trouboje! Nechal ses napálit jako idiot, pitomče. Kašlu ti na tvoje pomluvy. Proč si nás nezavolal dřív? Teď tě všechno hajzlu. Tě roztrhnu. Zabiju tě. Bylo by příliš pohodlné ho zabít. Dávám ti 24 hodin. Jestliže zítra v tuhle... Ta porada se nejspíš trochu protáhne. Jdeme. Táhni! Takhle to vypadá jako koleno. Ne, to je on. Buďte zdrav, šéfe. Nějaký potíže? Je to možný, vy jste tady, dorazili jste to opravdu vy? No bodej, že jsme to my, kdo by to měl být? Děkuji Tak Bohu. ty seš tady ještě? Oni přijeli, to jsou oni, už přijeli. Tak dost moment.
Šéfe. Pane Renarde, co jsem vám říkal, jsou tady. Měl jsem dobrý čuch. Kde pak na to já mám nos? Přijeli. Nesklamali mě. Dobrý den. Tak to jste vy. Ano, těší nás. Není tedy pravda, že jste zahynuli v té garáži? Ne. Nevypadáte na to. Kde máte náklad? Stojí venku. Myslíš, že mě budeš tahat za nos? Ovládej se trošku, můžeš dýchat pusou. Le Renarde, kamion stojí venku, náklad je v pořádku. Kreténe, kdyby se aspoň chvíli poslouchal. Šéfe, říkal jsem vám, že mám na to nos. Bravo jste, pašáci. Dejte si pozor, máte tu silnou konkurenci v té vaší branži. Na všechno přikrvuj a do ničeho se nemíchej. Bude zatím něco špinavého. Ale měli bychom jim to říct. Asi to vědí, nezapomínej na to, že jsme našli v autě taky pistoli. Tady je slíbený zbytek. A teď zmizte. Okamžitě se vraťte do Itálie. My se neznáme. Jasný? Naprosto. No, nad slunce jasný. Odevzdáme náklad a přijdeme o místo. To je pěkný vděk. Jo, jenom aby se kvůli nám nedostali do průšvihu. Upozornili jsme je, víc jsme dělat nemohli. Poslyš, ty to tady znáš. Kde je tady nádraží? Tudle. Omlouvám se, nechcete, abych vás někam zavez? Ale ovšem, když jinak nedáš. Odvez nás na nádraží. Mimochodem, omluvte nás za to přijetí. Byli jsme všichni tak trochu nervózní. A pak pan Le Renard je vůči cizincům vždycky nedůvěřivý. Ale udělali jste na něj nejlepší dojem. Bobul si vás váží. Jo. To jsme poznali, dal nám vyhazov. Jak to? Neměl bych vám to říkat, ale chce vám svěřit zase další prácičku. Výborně. Ale musí odpovídat našim schopnostem, víš, Šimonem. Ovšem. Rezervovali jsme pro vás pokoj v tomhle hotelu. Zítra vám pan Le Renard vysvětlí, o co se bude jednat. A mimochodem, opatřte si nějaký slušný obleky. Stýkáme se jenom se zákazníky vysokého stylu. Vive la France! Poslyš, nevypadáme moc nápadně. Co tě nemá, všichni významní lidi se oblíkají takhle. Hele, podívej se na mě. Nevypadám jako Borzalino, he? Hej, bang! A co já? Já jsem Borzalino a ty třeba Kid. Ne, já jsem Borzalino a ty budeš Kid. No, dobře. Co to děláš? Vstaň, umažeš se. Šimone. Co je? Počkej. Je ti špatně? Vždyť my nevíme, co v tom autáku bylo. A co by tam podle tebe mělo být? Co já vím. Pašovaný cigarety, marihuana, tajný dokumenty, váleční plány, kosmická loď a možná i atomová bomba. Takže příště si náklad napřed zkontroluje. No Nejsme přece žádný troubové. Jenom dva troubové, jako jsou oni, můžou souhlasit s dalším úkolem. Je štěstí, že se nám dostali do rukou právě teď, když máme tak důležitou objednávku. To je fakt. Moc se neptají a jdou tvrdě na věc. Jsou úplně ideální. Tentokrát jsme to málem museli vzdát. Je to náklad, který už odmítli všichni. Lidi v dnešní době neradi nastavují kůži. Tihle dva už svoji kůži domů nedonesou. Jaká my jsme bejvala banda. To je fakt. Neměli jsme v Marseille konkurenci. Byli jsme vyhlášeni v širokém okolí. Musíme se jim pomstít. Ano, musíme se pomstít a hned. Jasně. Můj děda mi dneska ráno dokonce plivnul do tváře. Lepší plivanec do tváře než hněv frufrua. Rozkaz jednoznačný. Celá záležitost je uzavřena.
Šéf chtěl mít zbraně a ne kůži těch 2 Taliánů. Běde, jestli někdo bude odmlouvat. Jasný. Jasný! Jasný. Já se divím, šéfe, oni nás takhle zmrzaček a s váma to ani nehne. Co pak je tohle nějaká spravedlnost? Frufru řekl, že odpouštět je lidské! Proč pořád já, šéfe? To přece řekl on. Nicméně nejlepším odpuštěním byla vždycky pomsta. Ne? Správně. Dobrý den ve spolek. Tady jsi ve Francii. No a? Tady se říká bonjour à tout le monde. A tak. Bonjour à tout le monde. Nemám asi dobrou výslovnost, nebo co? Ano ne! To je překvapení, to snad není ani možný. Pojď dolů, konečně jsem tě objevil, já to věděl, poklade. Co děláš tady v Marseji? Ty jsi věděla, že jsem jedu, co? Šla by si za mnou celá kraj světa. Ty můj poklady, ještě pořád mě miluješ. To víš, že miluju, pořád tě musíš mi to říct, tak miluješ mě nebo... Řekni mi to, chci to slyšet. Přestaň, točí se mi hlava, no tak neblázň. Pusinku. Ty moja skředina. Roztočíme to jako tenkrát. Máme podloživci a jedem! Dovolíš na chvíli? To máš pro příště. Viděl jsi to? Ze mě skvělečka dělat nebudeš. Podruhý si to pořádně rozmyslí. Nebolelo to moc. Překvapil mě, ale nic to není. Ahoj. Uklouznul jsem, ale to nic není. Nesmí se nechat. Ty dávej pozor. Alor. No. Vy dva se spolu znáte? A jak dobře? A to se pere vždycky takhle. Většinou vždycky. Kamarádi na něj. Neublížil jsi. Pánové, vždyť mi zničíte celý lokál. Co je? Kam jdeš? Co pak jich není dost?
Náti, tak si vem všechno. Sejra chceš taky? Tak voláš! Moment. Hop. No, lokni si. No. Hop. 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 Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Teď si to vyměníme. Hop, hop. Není to náhodou tvoje? Hop. Já. Moment. Nechte ho na pokoji. Já to ukončím. Tady ho máte. Já představuju zákon, rozuměl jsem zákon. A zákon je vždycky nejlepší. Je to to. Hop, no to je fakt, teď si nadepší. Stát nehýbat se. Ne, to nejsem já, to začal on. On? Jo. Aha. Já znáš karate! Hej! Ha? Nachytej! Dík, to ti nepomůže, kamaráde. Čtyři, pět, devět, přestaňte! 17, musím si odskočit. To mi to zaplatí! Lumpové! Hamba! 23, 24, 25, 26! Bravo! Kdo je to vlastně? Jak to kdo? No přece ona! Ty můj poklade, ty ses vůbec nesměnil, pořád připravený se kvůli mě prát. Za to ty ses trochu změnila. Víc ti to sluší, co jsi rusovlasá. Byla jsem přece vždycky rusovlasá, spíš tobě to s fousama sluší víc, ty můj poklade. Ale já jsem nikdy nebyl bez fousů. Vážně ne? No, moje Mary. Ach, Bobby. Hele, já se nemenuju Bobby. Já se taky nemenuju Mary. Takže potom to ale nejsme my? To mě mrzí. A mě ještě víc. To je ale škoda. Příšerná. Rozplačte se. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Rozy, a ty? Šimon.
Rozi, proč jsem tě nechal odejít? Rozi. Napřed, Mary, teď zase Rozi. S'il vous plaît, monsieur. Rozi, proč jsem tě opustil? Co si bez tebe počnu? Jsi žena, o jaký jsem vždycky snil. Představím tě mamince, ožením se Prosím s tebou. tě, přestaň s tím už. Jenom zase nezačínej, buď tak hodný. Nezačínej, tobě se to řekne, nemůžu na ní zapomenout. Stejně si tě ta ženská spletla s jiným. Ale líbím se jí, cítím to. Co si teď počne, opuštěná, bezbraná, vystavená tisíce rýmů nebezpečí ulice. Jaký pak nebezpečí? Ta je na chodníku jako doma. Tak a teď už dost. Já se o tebe postarám. Matouš tě přece nikdy neopustil. Ano. No vidíš, a teď ti ukážu, jak tvůj Matouš dá všecko hezky do pořádku. Ano. Teď se bousekni na postel, nemysli na nic, chrupni si, jinak to blbě skončí, tohle já znám. Rozi. Udělal jsi něco? Já? Ne. Tak proč naříkáš? To nejsem já. To je jeden z těch, co nás chtěli okrást. Co tady dělá? Jak já to mám vědět? A co s tímhle? Haló? Prosím? Pod postelí máte zloděje. Pomoc! Pod mojí postelí. Tak, jsme tady, doktore. Těžký případ? No, zdá se. Hrudník má na místě páteře. Dej toho do sádry. Vždyť už je úplně tuhej. Tak rychle. Vrátím se později kvůli zápisu. Tak vidíš, teď to ještě svedou na mě. Můžeme jet. Ne. A proč ne? Máme pichlou pneumatiku. Sakra práce, to musí potkat zrovna nás. Musíme vyměnit kolo. No tak, uklidni se, já u tebe tvůj Matouš, který ti pomůže na ní zapomenout. No, opakuj hezky po mně, tak poslouchej. Roz je mi odporná, Roz je mi odporná. Není odporná. No to já vím, ale musíš si to pořád opakovat. Roz je mi odporná. No, bravo, Roz je mi odporná. No, No, nestrácej rytmus. Roz je... Rozi je mi odporná. Bože, jak je mi za Rozi odporná. Rozi je mi odporná. No, už to začíná účinkovat, je tak. Odporná. No, cítím, že jsi o tom už vnitřně přesvědčený. Víš o tom, že ta Rozi je mi odporná? No, podeď, že vím, říkal jsem ti, že tohle je systém, který vždycky zabere. Rozi je mi odporná. To už stačí, podle mě seš uzdravenej. Koukni, až příště potkáš Rozi. Tak se s ní ožením. Ale ne. Jo. A když mě nebude chtít, tak Co to skočím děláš? z okna. Počkej. Ano, skočím z okna, protože mě Rozi není odporná. Co mě to totiž říkat za blbosti. Ještě spadneš a uklíčíš si zrovna teď, když ta léčba začínala vzabírat. To pak já jsem Rozi. Aha! Pomozte mi. Hej, slyšíte mě? Pomoc! Jak jsi tam dostal? Vylez ven! Co to bylo? Doktora! Rychle, doktora! Je tu ještě jeden. Doktore, zachraňte mě! A jemu nic není, on počká. Jo, mami, sakra, to je tíha! Jeden je mrňavej, druhý střelený a třetí je v sádře. Tohle je nějaký nebezpečný hotel. Radši pryč. A hodem. Taxi! Taxi! Sakra, tak zastav!
Tři se tam nevejdou. A oni se tam už srovnají. Au! Nemůžeš dávat trochu pozor, chlape. Já jsem tenhle taxík viděl první. Chtějí být vyplacený v lirách, ale nešetřete na nich. Těžko dneska najdete takový, který jsou ochotní sadit vlastní kůži za pár šupů. Začnu od 3 milionů a pak se uvidí při větě. Hej, pojďte nahoru. Šéf už na vás čeká. Buďte zdraví. Ty taky, dobrý den všem. Dobrý den. Tak jsme tady. Jestli si někdo z vás myslí, že my dva jsme volové, tak se strašně mýlí. Je to tak, Matouši? Přesně tak. V žádném případě nedoufejte, že bychom šli po čest. No, nepřeháněj. 5 nám bude stačit. 6 milionů to je ještě laciný, bude lepší ustoupit. To dobrá. Dostaneme 500 000 lir. Ani o pěťák míň. Dám vám 450. A už o tom nemluvme. Souhlasíme. Podívej, fešáku. Dejme tomu, že ten minulej náklad byly stříkačky na vši. Ale tentokrát kápni božskou, jináč to nebere. OK. No tak, o co se jedná? Jedná se o pár beden oleje. Semínkového oleje. Přesvědčíme se. Prosím. Semínkový olej. Zkontrolujte, Šimone. V pořádku? Arašídový. Tak my to berem. Ptám se jen ze zvědavosti, protože jsi to byl ty, kdo je našel. Co myslíš, jsou oni opravdu? Nebo to na nás hrajou? Já už to nevydržím, to houpání je strašný. Myslíš, že to vadí jen tobě? Víš, jak trpím já? Je mi na zvracení. Jo? Já nechápu. Jak potom vůbec můžeš ještě jíst? Mám spolehlivý systém. Opakuj, netrpím mořskou nemocí. Netrpím. No vidíš, jen tak dál, pokračuj. Netrpím mořskou nemocí. Netrpím mořskou nemocí. Netrpím. Bravo, bravo. Mořskou Zabere to, zkoušej to. nemocí. Netrpím mořskou nemocí. Jen tak dál pokračuj, podívej se na mě a půjde to. Ne. Netrpím mořskou nemocí. Netrpím mořskou nemocí, výborně. Bravo. Netrpím Jenom nestrácej A2, A2. Šimone, udělej něco pro mě. Zastav to moře, já už to nevydržím. Netrpím mořskou nemocí. Netrpím mořskou No vidíš, jsi přesvědčený, A2. Netrpím mořskou nemocí, netrpím mořskou nemocí. Netrpím. Šimone, jdu zvracet. Je to marný, nepomáhá to. Váš aperitiv? Díky.
Rozi! Ty seš tady! Jsem já! Tentokrát to doufám není Lily. Neboj se, Miláčku. Nemohl jsem na tebe Jsem to zapomenout. opravdu já. A co teprve já, lásko? Teď už tě jen tak nepustím. Kam mě vedeš? Do našeho hnízdečka lásky, aby se mohla vybít vášeň, která nás seba tak spaluje. Ne, počkej. Ovládej se, zmačkal bys mi šatky. Dlouho čekat nevydržím. Šimane, obrať se přece. Promiň, ovšem. Ne, Už můžeš. To jsi ještě nikdy nic takového neviděl. Ne, v životě jsem nebyl tak překvapený. No tak co je? Co se na mě tak díváš? Prosím tě, běž odsud pryč, já ti to vysvětlím, buď tak hodná, co pak se ti vypaď. nelíbím, nebo si na mě netroufáš? Ty zbaběnče, je mi z tebe na nic. Co s tím? Pěkný semínkovej, volej. Jsou to samý Umíš zbraně. plavat? Ne. Takže jsme v pasti, jsme přinucený plout s nimi až do Afriky. No dobře, to ano, ale jakmile se v Dakaru vylodíme, odevzdáme celý náklad úřadům a hotovo. To sotva, protože oni nám v Turánu podříznou krky, s nima nejsou žerty. Ani by mi nevadilo umřít. Kdybych si ještě předtím mohl promluvit s tím podvodníkem Lorenardem. To bude těžko. No, to vím taky. Měli bychom něco podniknout. Ale co? Hodíme náklad do moře. Prosím tě, jak? Pojď za mnou, mám plán. Jdem. Krucinál je zavřeno. Říkal jsi, že máš plán. Plán, ano, ale ne klíč. Stříhnem si o to, kdo je vyrazí. Dobře, jak seš si připravený? Jsem. Bim, bum, bam. Ty. Fixlovals, viděl jsem to. Po dlouhé době si zase vyhrál, můžeš být rád. A to je pěkný, jenže vždycky se musím obětovat já. Už ani ubohý dveře nedokážeš vyrazit, musíš pořádně. Co je? Promiňte, zrovna vás hledám. Kapitán se s vámi mluvit. Máte ho navštívit jeho kajutě. Ale my jsme nic neudělali, opravdu. Zeptejte se tady kamaráda. Ano, jenom jsme se trochu protahovali. Jsme celý zdřevěnělí tím, že nemáme pohyb. Vůbec nemějte strach, je to jenom formalita. Prosím, pojďte za mnou. Řekl, aby si šel za ním. Ne, řekl, aby jsme šli obaj. No, jo. Neběž. Musím být taky všude první. Jen se neostýchej. Všechno přiznej, pořád lepší chlápek od námořnictva než od policie. To je mi jasný, počkej, zeptám si ho. Poslyšte, admirále, otázečka, když se jeden přizná, kolik se u vás odpouští z trestu? Já to s ním nějak spolím. Nechápu. No prostě, když se přiznáme. S tím je těžká řeč. Vysvětlíte všechno kapitánovi. Tudy prosím, jsme na místě. Vraťte dovnitř. To není možný. Fakt je, že je mu podobnej. Tak takhle bychom nebyli přátelé, hoši. Na to pozor, tak jsme se nedohodli. Namísto toho, abyste náklad předali příjemci, rozhodli jste se ho naházet do moře. Jde to von! Kryj mi záda, já to s ním vyřídím. Teď hezky poslouchej. My jsme měli v Dakaru předat jenom semínkovej olej. A ne pušky a kulomety. Stoupni si tamhle! Odveď je dolů a dejte jim za vyučenou. Ruce vzhůru. Blbci jedni pitomí! Za nima, tak na co čekáte? Chci je mít živé. Rozdělme se. Jo. Daleko se odsud dostat nemohli. Ty běž touhle stranou se 2 muži a další 2 napravo. A mějte oči otevřené. Vy běžte tímhle směrem 2 nahoru a 3 dolů. Honem, rychle. Nesmějí nám utéct. A ty... Ne, ty ne. Bude lepší, když dostaneš, potřebují mít nějakou rezervu. OK. Tamhle je, za ním! Rychle poběžte! Za mnou! Slipping back, few drinks, some food for the
Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Zastavit stát. A teď znova raz, dva. Hop. Zastav se na chvilku. Nemůžu, ztratil bych kolo. A odpadlík. Přidej, skupina už proběhla. No a... Aby si nebyl poslední. No? Počkej, dej si na pravé oko. Na levé. Na pravé. No. Dělej, zavři ty dveře. Moment. Tady je už plno. Říkám, že je tu obsazeno. No ale teď už je tam volno. jdeš sem. Promiňte, madam. Vypadni odtuď, nevychovanče. Zavolám kapitána, tak? Jenom ho nevyrušuj. I děkuji za půjčení. Dík. Zdravím vás, hoši. Vstávat. I'm gonna take with me just everything I will need. I'm sleeping back to drink some food, a photo of you love, on my way, sure I'm fine. Hopla! Everything will take me to you, on my way. Hej, tak pojďte! Happiness, and together we'll look for what could be next. The drink can be helpful if it's a dreadful soul. Monsieur, někdo vás volá. No co pak si nějaký turista? Nech to a vylez, pojď mi na pomoc. Dávej pozor, Tinkle. Hej, počkat, pojď. Mám moje kalhoty. Počkej, pojď si pro ně. Pozor, pozor, sdělení pro obsluhu. Skupina 1 se přesunuje na místo číslo 2, skupina 2 se vrátí nazad. Specializovaný personál nechť hned zasáhne ve smyslu předem stanovených pokynů. Všichni muži na svá místa a pohyb. Prosíme cestující, aby nepřekáželi při provádění tohoto zvláštního výcviku. Specializovaní muži budou simulovat obranu pro případ napadení lodí nepřítelem. Přesuňte se směrem k palubě číslo 2, kde pravděpodobně dojde ke střetnutí s nepřítelem. Hej, co tu děláš? Jím, co pak to nevidíš? Já mám v patách celou loď a ty se tady cpeš? Musím dodržovat instrukce. No, a jaké? Tady je napsáno dávky potravy v případě nebezpečí. Taky... Mlč, co pak nejsme v nebezpečí, tak vidíš. Pomoc, Šimone! Klokan. Honzo, vstávej, kolik je hodin? 10 klokaní. Raz, dva, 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 raz. A teď vy. Honzo, vstávej, kolik je hodin? 10 klokaní. Raz. Doufám, že celá akce probíhá podle plánu. Musíme nepřítele. Hergot, krucipísek. Maminko moje, pomoc! Hej, skoč do bazénu, on totiž neumí plavat. Výborně, děkuju ti. Poslouchej, jaká je tam voda? Žádná. A ty jsi tam skočil? Ty seš ale blbej. Co pak jsem stromeček? Podívej se, kam všichni zmizeli.
Ublížil ti? Ano. Je to surovec. Ještě moment. Máš tvrdou palici, ale tentokrát si narazil kamaráde, já jsem taky beran. Teď s rozběhem. Ale neuhneš. No, to je ono. No tohle... Prosím. Bravo, bravo, opakovat. Trochu jsem přitlačil, promiň. Kolik stojí jedna pistole, Lorenarde? 50 000 lir. Ale to snad ne. 50 papírů, to je málo. Musíš být kapku velkorysej. Já bych řekl takových 100 000, bez tak tě to přijde lacino. Prodáváme ti první kvalitu, nesmíš být škrob. No, já ti to spočítám, tak tedy 500 pistolí po 100 000 jedna, pak je tu 700 pušek, 4 polní děla, 30 kulometů a 7 hamoždířů, 3x9 je 27, 4x8 je 30, 27x9 je 63, pak ještě nějaké to procento navrh za riziko. No, suma sumarum to dělá 350 milionů. Správně? Správně. Ale vzali jste mi rovných 500 milionů. Co? A tak, no ještě, to se spraví. Moment, Šimone, dej mu hezky, co má. Hned to bude. No a tímhle budeme vyrovnaný. Nebo chceš ještě razítko? No tak to máš. Dokumenty. Prosil bych váš řidičský průkaz. No tak. Lepší jsme to provést nemohli. Je to tak? Přesně. A penízky nám hezky zůstaly. Policie. Koho to hledají? Nás. Ale teď já neumím plavat. Naučíš se. Batouši, sežeň mi papavčík. Já mám co dělat sám se sebou. Šimone, co je? Naše prachy. Šimone, penízky. Šimone. Someone. I'm gonna go around to find another like you love. You love. There's only one thing that I'm very sorry to leave. Batouši, proč vlastně utíkáme? Neptej se a pověš.
potom ti to řeknu. On my way, sure I'll find you there, and the wind will take me to you. On my way, I will find my happiness, and together we'll look for what could be next. The drink can be helpful if it's not dreadful so. I'm gonna go around the world just looking for some